Hejtman libereckého kraje Martin Půta navštívil ve čtvrtek 2. června v rámci hejtmanského dne město Doxy. Toto pravidelné setkávání se zastupiteli obcí a měst a občany libereckého kraje se v tomto funkčním období uskutečnilo již po 37. Program Hejtman zahájil ve společnosti KV Final SRO v Ralsku. Poté si zašel zarybařit k Máchovu jezeru, které nabízí novou atrakci – sportovní rybolov. Následně navštívil zoopark Berousek a první polovinu dne zakončil ve starých splavech společným obědem se starosty okolních obcí. Dnes ráno cestou do Dox jsme se zastavili v Ralsku, v Kuřivodech. Asi před rokem a půl jsem měl možnost být u slavnostního zahájení stavby nové továrny společnosti KV Final. Dneska po roce a půl už tam zaměstnáno 80 lidí a je to vlastně jeden z úplně prvních a nových investorů v městu Ralsko v nové průmyslové zóně. V Máchově jezeru je po 30 letech znovu umožněn rekreační a sportovní rybolov. Tak návštěva dok začala trochu netradičně právě pokusem o to lovit ryby. Musím říct, že to, že třikrát za necelou hodinu ryba zabrala, takže nepovažuji za úplně náhodu a trochu podezírám zprávce jezera, že to na mě bylo trochu narafičené. Tak první dvě rybičky byly malé a pustili jsme je zpátky a tu třetí jedinou, kterou by stálo za to smažit, tak ta naštěstí přetrhla vlasec, takže žádnou rybu z Dox neodvážíme. Paní starostka se mi chtěla pochlubit vlastně další turistickou atrakcí, která v Doxech pro návštěvníky během letní sezóny je k dispozici, což je zoopark pana Berouska. Na obědě ze starosty ve starých splavech se mluvilo hodně o silnicích, o jejich opravách, o Českolipské nemocnici a taky jsme se společně podívali na už opravenou a zrekonstruovanou výpust Máchova jezera.